Máš zadku pudr? Nemám. Ale mám tam glitch. Protože je plyšovej a mám ho rád. Tak. Jdeme se podívat na první video, nebo ne video, ale na první komentář, který jsem chtěl dneska vidět. Yes. Hele, a budete čumět jako jo. Normálně psali o Twitchi na Ignesu. Nedělám si legraci, jo. A hádejte, když se jakoby obvykle jedná o takovýhle článek, tak je tam extrémní množství výstřihů, jo. A já se to fakt musím přečíst, protože to musí být hrozně zajímavý. Ale je to součástí jedné zajímavé změny, kterou vám vysvětlím. Před pár dnama tak proběhla poměrně jakoby veliká úprava pravidel na Twitchi. My jsme tady o tom diskutovali s Devim, co si to možná všimli, pokud jste tady byli během posledních 5 dní. Jakože asi byli. A proběhlo to, že Twitch jakoby teďko konečně upřesnil nějaký pravidla jakoby attire, což je jako oblečení a dalších věcí. Kvůli tomu, že hrozná spousta lidí dostávala pořád nějaký bany, nějaký timeouty za prostě kraviny. Toho jste si asi mohli všimnout, jo. Všechno to vyglosovalo tím, což teda teďko nesouvisí s těma změnama, ale vyglosovalo to tím, že ten úplně nejvíc absurdní ban všech dob dostala k Snapy. Za to, že měl na obrázku profilovku někoho jiného, která měla zakrytý cecky prostě, jo. Úplně jakoby fakt zvláštnosti, takže na základě tohleto, Herden tento má jakoby oprávněný, ale k Snapě to měl teda fakt úplně mimo, jo. No a na základě tohohle toho, tak vůbec jakoby nemá smysl se jako potom nějak jako debatovat o tom, co je jakoby správně nebo není správně. Ale určitě je dobrý ty pravidla upravit. Paradoxně, Mixer, který tady jako platforma je takovej polomrtvej, tak Mixer má ty pravidla naprosto jasný. Nesmíš mít výstřih. Nesmíš mít úplý oblečení prostě. Nesmíš, já nevím, ty vole, prostě dělat na streamu tohle, konec. Máš s tím problém, jdi streamovat někam jinam. Takhle si jakoby s tímhletím perou oni. Twitch je trochu víc benevolentní. Na základě toho teda má taky daleko víc diváků, jo, což je celkem jako obvious, protože vy chcete mít jako diváky. Ale zase je potřeba udělat mezi tím nějaký balanc, protože potom to dopadne jak na chaturbaitu, jo. Kde máte holky, co tam masturbujou. A pak tam máte holky, který tam masturbují, do toho hrají vovko, jo. Což je tam možná docela dobrý content, ale ne pro nás, jo. Tak. Jdem na to, jo. Nejpopulárnější streamovací služba Twitch vydala nová pravidla pro zobrazování nahoty. Do budoucna by se tak neměly opakovat kontroverzní situace, kdy je ke každému vysílajícímu přistupováno jiným způsobem. Spoiler alert. To není pravda. Protože kdyby se ke každému přistupovalo stejně, tak tady nemáme lidi jako je Alenity. Ale bohužel víme, jak to je. Takže jakoby dobrý titulek, ale nic moc. Tak, jedna z věcí, která streamer na platformě Twitch iritovala nejvíc, byla nejednotnost při posuzování závadnosti obsahu. Zatímco někteří mohli před kamerou v klidu exhibovat, co to je exhib... To je slovo. To jako normálně existuje. To se normálně používá, exhibovat. No já vím, že to je od exhibice. Není tam třeba lepší napsat jako vystavovat se. Nebo třeba ukazovat. Dobře. Bez spodního prádla. Jiní dostali ban už jen za to, že se divákům ukázali v leteckém cvičebním úboru. Regule byly totiž napsány příliš obecně s tím, že streameři měli vystupovat v tom, v čem by se mohli pohybovat i po ulici nebo obchodním centru. A že to pro každého cenzora znamená něco jiného, je samozřejmě na bílé dni. OK. Začíná mi podezření, že ten novinář to psal pro mě. Protože už teď se ztrácím, jako jo. A v pohodě. Tak,
Oproti tomu, nová seta pravidel, která vyšla v platnosti úterý 7. Yes. A je velice detailní a do budoucna by měla zvětšině nedorozumění zabránit. Takže co se smí a nesmí? Hloubka výstřihů není ničím omezená, pokud zůstanou zakryté bradavky. Tato podmínka se však týká jen streamerů, kteří vystupují jako ženy. Mužské bradavky jsou tady zřejmě v pohodě. Kámo. Tak jakoby já teda nevím. Jestli tohle je dobrý způsob, jak udělat jednotný pravidla. Ale okej, teda jo. Nebudu vám ukazovat bradavky. Nejsou tak hezky, jak si myslíte. No. Je to dosah zamyšlení tím pádem. Přísně zakázáno je ukazovat genitálie i jejich obrysy. Stejně tak na diváky už nesmí kdo vystačit holej zadek. Tak to ale bylo zakázané teďko to, pokud vím. Oblast od boku po spodek jíždí je pro diváky prostě tabu. A streameři ji musí zakrývat v každém případě, a to neprůhledný materiál. OK. Existují však i výjimky, nad kterými v závislosti na kontextu cenzory přivřou oko. A týká se například streamerů, který vysílají z pláže nějaké živé události, kde nemohou ovlivnit chování okolních lidí. Stejně tak mají výjimku kojící matky či unesli, který krásně na nahá těla. Tohle je zajímavý, protože tohleto by actually mohlo hrozně pomoct i role streamům. Vy totiž jste do teďka měli hrozný problém, když jste třeba chtěli streamovat z centra jakéhokoliv města, nebo něco takového, že vy jste museli mít s sebou několik lidí, který čekovali okolní lidi, aby vám nějaký debil nevběhnul do kamery, prostě chápete, jako jo, s podprsenkou nebo s něčem tak, prostě jako cokoliv by se mohlo stát. Toto je celkem zajímavý, protože by to mohlo fakt docela pomoct. Tý IRL scéně. A dle mého názoru jako docela dobrá výjimka, no. No, kojící matky, nevím teda, proč bych jako na streamu kojil. Jako, OK. Nápad rozhodně zajímavý. Dá se předpokládat, že praxe ukáže další třecí plochy, neměl by však docházet k situacím změněných úhlů článku. Zjednodušeně řečeno, navzdory jejich popularitě přenechává Twitch erotické streamy konkurenčním porno serverům a chce se nadále profilovat jako platforma pro celou rodinu. Já mám kámo jako pocit, že jsme každý na jiný platformě teda, jo. Pro celou rodinu je taky k zamyšlení. No. Pojďme si tento úžasný článek rozebrat, jo. Takže za prvý. Tohleto je v pořádku. Je tady někdo, komu přijdou výstřihy na Twitchi jako zavádějící, nebo prostě jako zbytečný, nebo něco takové, co je takový blbý se tomu ptát, a je přes 8000 lidí na streamu, jo, ale já se osobně myslím, že to je naprosto v pořádku, pokud to nepřekročí nějakou hranici. Že jo. Prostě to, že jsou ženský, který si dělají content na tom, že mají prostě 3/4 obrazovky kozy, no tak to prostě jakoby je na nich, jo. Jo, už to vidím. Jo, už vidím ty FK, ty vole. Už vidím ty FK. Už jsme zpátky. Já vám myslím, co se stalo, jo. My jsme právě přeskočili 96 hodin. A ono, po každých 48 hodinách, tak to na vteřinu spadne. Takže to jakoby se vypne, zapne, jo. Takže tím pádem we are back, boys. Tak. A jako tak pokračuju, jo. Jo, takže dle mýho názoru tohleto je naprosto v pořádku. A to, že ty holky, anebo to je jedno, chlapy, prostě dělají jakoby content, který dělají pro nějaký publikum, tak dělají vlastně správně.
Protože ty lidi ten content chtějí. Vy prostě děláte obsah pro nějaký, pro nějakou jakoby bázi lidí, která ho chce, a to je všechno, co vlastně je potřeba k tomu vědět. A to, jestli ho dělají dobře, špatně, to už teďko jakoby není asi důležitý. Jako se říct, jo, dropy jsou off, oni se nahodí za minutu, don't worry. To je zase takový reset, jo, tohohle toho všeho. Co je zamyšlení, tak je tohleto, že oni vlastně kompletně odstranili to spodní prádlo. A jak jsem říkal, nebo tak jak jsem říkal, opět za mě v pořádku. Protože tohleto je prostě jednotný pravidlo. A pokud to znamená, že to nějaký holky odradí od streamování, no tak OK. Protože prostě ten Twitch má nějaký pravidla, za kterýma musíme jít. Co ale paradoxně není vůbec součástí týhletý jakoby nový, tohleto toho novýho updateu, tak jsou taky ty sporný bany, který prostě vidíme dnes a denně, jo. A to mě, to je třeba podle ten největší problém, který aktuálně na Twitchi jako je. Já třeba osobně jsem na Twitchi jako na platformě mega spokojený. Protože si myslím, že vždycky existuje spousta jakoby věcí, které jsou na Twitchi dobrý. Dropy, že jo. Vedle dropů, tak to prostě může být největší počet diváků. Vedle diváků, tak to prostě může být československá komunita, která je úžasná. A spousta a spousta a spousta jiných a jiných a jiných věcí. Jo. Ale takový ty vágní pravidla, tak jsou dost k zamyšlení. A já bych spíš chtěl později vidět nějakou druhou část této revize, která to hodně výrazně zesílí. A to bude zajímavý. Jaký na to má názor chat? Schválně. Taky to má minus, že tě odrbává jako malýho tvůrce. Hele, ale bohužel tohoto gangu je součástí na každý platformě, která je jeden na číslo. Pokud jsi malý youtuber, pokud jsi malý streamer, pokud jsi malý cokoliv, tak vždycky budeš za něco bitej. Jo, nechci jakoby jít do diskuze, že když jsi malý podnikatel, je to úplně stejný. Ale je to úplně stejný. Takže bohužel jedna z věcí, která prostě jako na té platformě vždycky bude takováhle. No. OK. Cool. No, já přemýšlím, co bych to bylo tomu ještě jako nějak detailně prostě jakoby probral, no, tak můžeme to detailně přečíst, no. Jako, je to prostě všechno asi stejný. Nás se to asi jako nějak výrazně netýká. Jsou tady nějaký holky na československé scéně, který kraslej jakoby pornografii. Asi nikdo ne. Já jsem se tady nevšiml, že by tady třeba alienka prostě ty vole si body paintila prsa něco takovýho. To bych asi věděl, teda, jo, takže proto se na to ptám. Klejna to dělá, jasně. Klejna to určitě dělá, ty vole. Kdyby to dělala Klejna, tak všichni moji diváci jsou u Klejny a ne zde. Jo, takže bohužel. Senching, co dělala? OK. Jo, takhle, že Klejna ráda kraslí jakoby ženský zadky. Aha, tak to je zajímavý, rozumím. Protože tohleto je jakoby specifická věc a oni jakoby art streamy jsou vždycky řešeny jinak. Jo. Bude opět hrozně zajímavý vidět, jak se s tímhletím Twitch jako poradí, no. Doufám, že se s tím nějak poradím. Já mu v každém případě dám streamovat tak dál prostě, jo, takže se těším. Jsem tomu tam moc neřekl, co, k tomu tématu.